Když se podíváte, opravdu teda chrám stavěný v 70. letech, ale snažili se v tom rata na kosinském slohu, kde mají teda ty střepce na střechách, čili ty čofá, což zosobňuje to mýtické tvora Garudu, což byl napůl pták, napůl člověk. A chodiště lemují hadi, nágové, Thank you.
tady jsou třeba různé, já nevím, nějaký toaletní potřeby, promíky a další věci, jo, tady to je zdarma, ale oni se nebrání, nebo respektive by rádi, abyste jim dali něco. Jo, tady máte, vidíte ten darovací krabici, vypadá to je krabice, to vidíte, tam dáváte peníze na hrám. Tamhle případně můžete poprosit o požehnání mícha, to se teda taky všechno platí, je vhodné, abyste dali aspoň 20-30 bátů, když byste se šli pro to požehnání. Když půjdete tady nahoru, tak po schodech vejdu, jo? A pak nás čeká ještě jeden chrám, v Australii, na umělé Chytíš mi prosím tě kamerku len tak? Ono to jde, tak kludně, len tam. Sem tam, ne, nie. Říkám, hele, jak mám oteklou tu nohu. Tak pojď tam. Jo, tady už se máme vidout, jo? Kurňova to pálí. O, no, tam všichni byli obutí, aha. No, tak. Je to hovada. Jsi zapasovala kameru? To se potom polívá. Tak co já? To je hezky. To jsi tam jenom přišla a dala jsi mu to? On ti to navázal? Dvacku? Co? Dvacku? Čtyřicet. Jo. Čtyřicet. Taky. Ty máš taky už navázaný ten? Já už mám lotosíček a ještě něco.